naší expedici v Dope. Vyrazili jsme z Osvětina a dorazili jsme zapomněla jsem ke jakému rybníku. Ke Klimanskému rybníku jsme teď dorazili. Nás čeká cesta na kazatelnu a z kazatelny ke stánce Zavadilce. Tak jo. Mňam. Kašle bych. Mageta. Housička. Mohla ukázat ten palec. Dorazili jsme na kazatelnu a teď budeme na Zavadilku. To říká, že ten kopec, co nás čeká dolů. Asi nehodíme hubu. Tak bude kvalitní. Tak to bude zázrak. A co máte kolenami? Jaký máš pocit z toho kopce, co tě čeká dolů? No. Jaký máš názor? To bude skvělý. Kdo se skutálí první? Já. Aha. Upřímná radost ze studánky. A půl. Divujeme letadla. Jo. Sabříka letadlo. Hang out the whole next day, laughing, having fun. Tady bylo trošku bahinko. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back. Where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love. Takže jsme dorazili k studánce Zavadilce a dáme si velkou pauzu. Na svačinku. Jo. Super. Updatey. No, dobrý. Zjistila jsem, že ta studánka moc čistá taky není.
Tak je to přírodní studánka. Pravda. Jo. Teď půjdeme. To ještě ložnic už. Jo, už půjdeme spinkat. Vypadá to, že jo. Já sám. Právě teď, kolik je hodin? Já myslím na hodinky. Udělej jako vy takhle, musíš to jakoby... Aha. Je 14:37. Momentálně za sebou máme 11,80 kiláků, takže máme zhruba 12, protože jsem to zapala pozdě. Tak jsem zvědavá, budeme vás updateovat dál. A uvidíme, jak to bude. Další budou updaty za chvíli. Once more, summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. Oni jsou úplně opečený. And I was yours. Opečený, co potřebujete? Co to je trávu? Sweet joy. Všechno, aby si podám, pracovali se tím, jako to bylo. Nemáme dvě? Ne, to je k roku. Toto není update, ale trasování. Další videjko. Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, Držte nám palce. laughing, having fun. Vlogísek, Michal, to bude pojišťovna. Michale, my to máme pro pojišťovnu. Ty víc. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Posledních pár metrů do cíle. No, takže říkám, příští rok zahráme. Momentálně máme 17 kilometrů lidí a 7 hodin. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Tak došli jsme do dnešního cíle a budeme stojet stavy. Hurá! Jo. Ne, tě točím. Točím do vlogísku. Ale já si myslím, že já jsem tahle ještě neměla, ještě poprvé ho zkouším. A jak to mám napálit? S Jirkama. Ty máš? Nepromokávám obalu mám. Představte si. Dívejte. Dívejte. Nepromokávám obalu, jo? Chápete to? Tady máš vlogísek. Já jsem nevěděla vodu. Já vím. Ona byla nejlepší kamoška s Izinem, co jsem se viděla. Hej, ale někdy musíte zmačknout. Tady? Tak jak to budu mačkat? No, táhle to třeba moc? Já nechápu, co má fungovat. Spouchni to. Nemáš to povolit? Já to nevím, já jsem to ještě fakt jsem to neskoušela. A nemáš s tím třeba. Tak to zkus. Tak a nemáš se to stříbrné otočit? Má. Asi jo. To mám to. A to s tím ani neumím. Ne. Tak pojď, zasaluj. A nebudu teďka. Tak počkej, takže ti to mám teda otočit. Já nevím.
Musí to být rovně, ne? On se otočí a on to tam plyn ten bije. Tak já to teda otočím. Počkej, ať uvidíš, to mám to. A tam ten plyn neuniká zbytečně. Můžu? No. Ještě to ostro. Wow. Myslím, že už to jede. A musíš to teď to musíš pustit. Ano, ještě. No nemůžeme tam pustit ten největší plamen, to je normální. A jak to je úplně tam nic není. Že tam nic není, zkus to. Ale jako to... Teď tam nic není, přesně tak. Máme pustit celý plyn jenom za to. Co je to večer? Já si bojím. Já to mám, jako, mám to dělat? Aha. Já ti nevěřím. Sofie, chceš to zkusit? Já jsem hasič, ale ohně se nedotýkám. Já ho hasím, tak jako kdyby Pojď. Málo, prosím. A však toto je toto, ne? Co, já nevím. Teď tam podle mě jde teplo, zkus to tam, však to jde. No tak to tam, to tam dej. Já jsem se lekla, že tam ten takový... Mám to jako trochu ještě utáhnout, to není tolik taky plamen. Já si myslím, že to tolik, kolik vody máme, tak to má být takto. To co nebolí. OK. To si beru v srdci. Já úplně nenávidím, jak tam ten jeden ten šťalovák je jako mimo. Je taky jako na kone, že to spadne. Nevidím. Ten blíž ke mně, ten nebo terce spíš. No super, to vypadá dobře. Profi kuchařka. Jo, a já tady jako mám polívečku. Takhle jako už jsem. Ještě těstové disko nejsou, už za chvilku budou. Krásné dobré ráno. Dobré. Jsme se hezky zbudili. Už jsem udělala snídaní. Největší kuchařka. Ne, ještě budu dělat. A ještě čekáme na zbytek, který ještě spinká. Tak je Už je spinka, už se probudila. Blogísek. To je fakt jako senka. Pět ráno. Jo, normálně signál, mám 3 čárky. Ahoj! Šťastnou cestu! Arcelky! A teď. Máme tu den číslo 2 a vyrazili jsme kam? Kyjov. Do Kyjova. Směr Kyjov. A směr domů. A směr domů. Jo. Ježiš to bude. Zastávku. Poslední 33 km. Jo, a jsme v cíli úplném. Jsme na vlakáči, čekáme jako na dobytek, protože jsme trošku tekli. Ups. Upsík. A pak jdem domů. A už půjdem doma. Jaké máš pocity z této? Mně se to líbilo, ale je mi horko teď, nosím slunku. A jako jsi vyspala? Jo, no, vypadalo se krásně, vůbec nechrápali, bylo jenom řezání dřeva. Jsem musel žívat furt, protože to bylo příšerné, poslouchat to řezání dřeva a sovčí. No a celkově jsme se moc nevyspali. A Terka ne, Terka byla v pohodě. Ale tak za tu noc jsem se tak třeba já 3krát zbudila. No tak 5krát, ale. Vyjdu už konečně zbytek. A já mám na sebe takhle temné triko, a krytě se Emma nebyla. Ale nechápu, jak v tom to můžeš být ty. To je termo, to... Chápu. Už to rážejí, ale Yours.
a půl. Tady jsme si zastávku a čekáme. Tady je takové dobré jako háčecí věci. Se mi tady líbí. Směr Vinohrady. Jsme v Kyjově, asi už. Asi určitě. To je husté, oni tam mají prostě z těch kamenů udělané číslo na domu. 197. A jo. Na HT 1979. Dobrý den. Začali jsme naši expedici, došli jsme do Kyjova. Hurá! Jo!